Pan McCloud? Jsme to jenom my. Tolik krasavic a žádný chlap, co by vás držel na úzdě? Tyhle holky se bez chlapů obejdou. Budeme muset vykoupat ovce a je potřeba pořádně vyčistit čerpadlo a vyměnit olej v motoru. Mají totiž pro strach uděláno. Měla jsi tam černou vdovu. Jen ti muští jsou z nich trochu nesví. Že bychom si někdy ukázali jizvy? Jasně. McCloudovi dcery. Neznám farmáře, co vypadají jako vy. Já vím. Každý den odpoledne na Prima Love.